Vítejte u čtvrtého videa. Ve čtvrtém videu se podíváme na dvě takové skupinky sloves, ve kterých je vždycky druhý a třetí tvar stejný. To znamená, že tam dochází pouze k jedné změně. Je tam infinitiv a další dva stejné tvary. A my si probereme dvě skupinky. V jedné skupince je asi 7 sloves a ve druhé asi 4. Takže můžeme jít rovnou na to. Tady zase vidíte všechna slovesa, která budeme probírat, tak můžete si zkusit najít některá, můžete si mě zastavit. Je tam slovíčko buy, minulý čas bought, bring, minulý čas brought, teach, taught, fought, tam vidíte, to je od fight, sent je od send, caught je od catch a podobně. Takže pokud vás tohle baví, můžete si je tam různě vyhledávat, jsou tam vždycky všechny tři tvary. Tak, to je takové zpestření a jsme teda u první skupinky. A v ní dochází k tomu, že ta koncovka je od, vlastně vidíte, tady je to O-U-G-H-T, to se celé dohromady čte od, a u některých je tam taky výslovnost od, ale píše se tam Ačko místo Očka. Takže se podíváme, jaké slovesa tam máme. Koupit, nakoupit, buy, bought, bought, přinést nebo přivést, bring, brought, brought, myslet, přemýšlet, think, tam je hláska th, protože píšeme th, a thought, thought, je to hodně časté. Think, thought, thought, bojovat, nebo hádat se je fight, fought, fought. A chytit, chytat je catch, caught, caught. Tam už vidíte, že je ta změna, je tam Ačko, není tam O. A vyučovat někoho, nebo učit někoho něco je teach, taught, taught. Tak ještě tady mám takovou poznámku, že opravdu to O, U, G, H, T, těch spoustu písmenek se vyslovuje jenom jako od. To znamená, že tam říkáte dvě hlásky a píšete jich tam pět. Takže pozor na to. A vlastně vidíte, že písmenka G, H, to G, H, se tam vlastně vůbec nevyslovuje. Jenom taková poznámka a platí to u všech těchto sloves této skupince. Takže se podíváme na první sloveso. První sloveso je buy, koupit nebo kupovat. Buy, bought, bought. Mám tady nějaké větičky. Where did you buy it? Where did you buy it? Minulý čas, pozor na to. Mám minulost to did a potom už dávám v otázce zas ten původní infinitivní tvar. Pokud jsem měl v otázce did, budu dávat buy, nebudu dávat bought. Pozor na to. Takže, kde jsi to koupil? Who did you buy it for? Who did you buy it for? Takže pro koho, to je to who a to for na konci, si to koupil? I bought it online. A nebo můžeme říct on the internet. I bought it online or on the internet. Koupil jsem to na internetu. She bought it 2 days ago. Takže zase pamatujeme, že ten druhý tvar, ten past simple, je pro všechny osoby stejný. Nemění se v minulosti, takže ona to koupila. She bought it 2 days ago. Koupila to před 2 dny. We didn't buy what we wanted. We didn't buy what we wanted. Nekoupili jsme to, co jsme chtěli. Mám tady malou poznámku, že slovíčko buy se také často v běžné angličtině říká get. Where did you get it? Kde jsi to koupil? Jo, oni vlastně používají i to get místo buy, to je jenom taková zajímavost. Tak další sloveso je slovíčko bring. Pozor na to, je tam nosovka, není to bring. Je to vlastně bring. To vlastně říkáte n a
posíláte do nosu tu hlásku, takže takzvaná nosová hláska bring. A znamená to přinést nebo přivést. A tři tvary bring, brought, brought. Zase vidíte, že to gh úplně ignorujete a je to velmi podobné tomu bought, jenom je tam navíc to r. Bring, brought, brought. I brought you a present. I brought you a present. Přinesl jsem ti dárek. I brought them something to eat. I brought them something to eat. Takže to znamená přinesl nebo přivezl jsem jim něco k jídlu. Zase jestli je to přinesl, jestli jste šli pěšky, anebo jestli jste jeli autem, to zase poznáte z kontextu. Můžete si to nějak, to vlastně ten překlad je potom přesnější v tomhle toto angličtině, v češtině my umíme vyjádřit přinést i přivést. V angličtině oni to nerozlišují, oni to poznají z jiných částí těch vět nebo z kontextu. He brought her a glass of water. He brought her a glass of water. Přinesl jí sklenici vody. Why did you bring it? Zase dávám infinitiv otázce, protože už jsem měla did. Why did you bring it? Proč si to přinesl? What did you bring? What did you bring? Co jsi přinesl? A mám tady zase takový tip, takovou zajímavostku, že dárek buď se dá říct jako present, anebo jako gift. Existují v angličtině dva výrazy. Tak další máme strašně časté slovíčko think, myslet nebo myslet si, nebo přemýšlet. Má to vlastně spoustu významů, vždycky je to nějaký takový ten proces v hlavě, že myslíte, takže think. Think, thought, thought. I thought about it for a long time. I thought about it for a long time. Dlouho jsem o tom přemýšlel. I thought so. Jo, pozor na to. Myslel jsem si to. Takže v angličtině neříkáte I thought it, ale říkáte I thought so. To je taková dost častá chybička, takže se to naučte správně. I didn't think so. I didn't think so. Nemyslel jsem si to. Tady už nemusím upozorňovat na to, že je didn't, je tam zápor, takže tady už zase dávám infinitiv. Takže už dávám ten první tvar, protože ta minulost je tady v tom didn't. Jenom to pořád ještě z začátku budu opakovat, abychom si to pořád připomínali. What do you think about it? What do you think about it? Co si o tom myslíš? Tady mám chybu, I'm very sorry about that. Co si o tom myslíš? What did you think? What did you think? Co jsi myslel? A zase poznámečka, taková zajímavost, abyste se vždycky rozširovali ty vaše znalosti. I think, vlastně v tom přítomném času prostém, znamená myslím si, to většinou znamená váš nějaký názor, něco, co si myslíte o nějaké věci. A když to použijete v přítomném času prostém, to znamená, když řeknete I am thinking, tak to znamená, že přemýšlíte o něčem, že tam probíhá nějaký ten proces a potom to třeba povede k nějakému rozhodnutí a podobně. Takže I think, myslím si, I am thinking, přemýšlím. Fight. Fight je bojovat anebo hádat se. Je to vlastně jako docela ostré slovo v angličtině. Fight, fought, fought. Fight, fought, fought. Asi nebudete zase tak často používat, ale určitě je dobré vědět. He fought in World War II. He fought in World War II. Bojoval ve druhé světové válce.
They fought to save the hospital in their town. They fought to save the hospital in their town. Bojovali, aby zachránili nemocnici ve svém městě. A další větička. Stop fighting. Stop fighting. Přestaňte se hádat. Okay? Tak jenom tady takové upozornění, že to fight je bojovat, takže je to sloveso, ale to stejné slovo, pokud k němu dáte nějaký člen, a fight, tak se z něj stane podstatné jméno a znamená to boj anebo hádka. A ještě tady mám pozor na výslovnost, velmi podobné. Od toho think, tam je to th, vlastně vy dáváte jazyk za zuby, za horní zuby a chcete jakoby říct th, jakoby jste chtěli říct s, ale ty zuby vám to zastaví, takže řeknete th, od toho máte think a tohle slovo thought, thought. Zatímco od fight, tam je f, to znamená, že vydáváte zuby vlastně na spodní red, je, to je fight a minulý čas je thought. Takže ještě jednou to řeknu. Thought, to je to, myslel jsem si, a fought, bojoval jsem. Další slovíčko, catch, chytit nebo chytat. Tvary jsou catch, caught, caught. Máme tady větičky. He caught a cold because it was cold. He caught a cold because it was cold. Takže catch a cold znamená nastydnout. A caught a cold znamená nastydnul, protože byla zima. We caught a big carp. We caught a big carp. Chytili jsme velkého kapra. She didn't catch the ball. Zase dávám původní tvar, protože už bylo didn't. She didn't catch the ball. Nechytila míč. A tady máme použití toho trpného rodu. He was caught by the police. He was caught by the police. To je typická věta na to chytit nebo chytat, takže on byl chycen policií. Takže česky bychom také mohli říct, chytila ho policie. Jo? Takže to je vlastně ten trpný rod, on byl chycen. A tady máme upozornění, že tady už je to caught, že tam je a. There is an a, not an o. Tak a další z této, nebo respektive poslední z této skupinky, je teach. Teach znamená někoho učit nebo někoho vyučovat. Je to vlastně ten proces toho, vlastně od toho je slovo teacher, že to je ten, kdo vyučuje, kdo předává ty znalosti. A opak toho je learn. Pozor na to. Learn znamená, že vy se něco učíte a teach, že vás někdo něco učí. Jo, takže neplést tato slovíčka. Vlastně v tomhle kurzu vy si i hodně rozšíříte slovní zásobu a uvědomíte si rozdíly mezi nimi, což je výborné. Takže se podíváme na tvary. Teach, taught, taught. Teach, taught, taught. My parents taught me how to ski. My parents taught me how to ski. Rodiče mě naučili lyžovat. Who taught you to drive? Who taught you to drive? Kdo tě naučil řídit? Kdo tě naučil řídit? The teacher didn't teach us much. The teacher didn't teach us much. Ten učitel nás moc nenaučil. Takže to byla skupinka s tím od, které se psalo o ught nebo a ught.
A přicházíme k další skupince, kde se vlastně koncové d bude měnit na t. Takže první sloveso je posílat nebo poslat. Send, send, send. Ono nám to zní hrozně zvláštně, ale v angličtině oni opravdu to rozlišují. Oni opravdu vysloví d. Send. I'm sending. Send. A u těho druhého a třetího tvaru, oni tam opravdu řeknou t. Send. Send. Jo, vlastně pro nás je takové zvláštní, ale měli bychom si dát práci s tímto d tam vyslovit. Takže ještě jednou. Send, send, send. Půjčit někomu něco. Lend, lend, lend. Ohnout, ohýbat. Bend, bend, bend. Stavět, postavit. Build, build, build. Tak se rovnou podíváme na jednotlivá slovesa. Send, poslat, odeslat. Send, send, send. I have just sent you the file. I have just sent you the file. Právě jsem ti odeslal ten soubor. File znamená soubor. A máme tady slovíčko just. Právě jsem něco udělal. Takže to je velmi typické, kde používám předpřítomný čas. Takže použiju vlastně třetí tvar, send. A dávám pomocné sloveso have. I have just sent you. Právě jsem ti poslal. I sent it from my phone. I sent it from my phone. Poslal jsem to ze svého telefonu. A tohle je vlastně ten druhý tvar. We sent the parcel yesterday. Mám tam yesterday, to je jasně ukončená minulost. To znamená minulý čas prostý. To znamená druhý sloupeček. We sent the parcel yesterday. Ten balíček jsme včera odeslali. Pardon, parcel je balíček. Who sent it? Who sent it? Kdo to poslal? Nebo kdo to odeslal? When did you send it? Jo, tady si slyšíte, že říkám the. When did you send it? Kdy jsi to poslal? A poslední takové slovíčko, zase to bude ten třetí tvar, to je odesláno. Když třeba napíšete e-mail, ono se vám tam objeví nějaké potvrzení, tak budete mít sent. A kdyby tam bylo to d, kdyby to bylo send, jenom tak samo o sobě, tak byste vlastně říkali pošli to, takže to ještě bude. A tady s tím t už se to stalo. Jo, takže pozor na to, je taková dost častá chyba. Můžete si pamatovat, vlastně, abyste si pamatovali, kde je to t a kde je to d, takže to jde podle abecedy. Že nejdříve je tam to d, send, a pak až to t, send. Tak. Další máme slovíčko lend, což znamená někomu něco půjčit. A dva tvary jsou zase lend, lend, lend. Can you lend me some money? Můžeš mi půjčit peníze? Sorry, tam jsi špatně větička. Můžeš mi půjčit peníze? Can you lend me some money? We lent them enough to buy a car. We lent them enough to buy a car. Půjčili jsme jim dost na auto, jako na to, aby mohli si koupit auto. I lent her the book. I lent her the book. Půjčil jsem jí tu knihu. Good. Tak, jenom pozor na to. Slovíčko lend je takové uzavřené e. Je to vlastně, jako byste v češtině říkali e. Lend znamená půjčit. A lend, což je vlastně jako ta otevřená hláska, kdyby chcete říct a, ale řeknete e. Lend. A to je přistání. Takže neplést tyto dvě slovíčka, liší se ve výslovnosti. Land, land a land, přistát, je pravidelné sloveso. A pozor na to, ještě také si neplést slovíčka lend a borrow.
Lend jde od vás, vy někomu něco půjčujete. Zatímco borrow, vy si půjčujete něco od někoho. I want to borrow your book. Takže to znamená také půjčit, ale půjčit si. Jde to směrem k vám. A borrow je pravidelné sloveso. Další slovíčko z této řady je slovo bend, ohnout nebo ohýbat. A tři tvary zní bend, bend, bend. I can't bend my right arm. I can't bend my right arm. Nemůžu ohnout pravou ruku. The tree bent in the wind. The tree bent in the wind. Strom se ohnul ve větru. It is bent. Je to ohnuté. Takže to není zase tak nějaké časté slovo, které nás bude trápit, ale určitě je dobré ho znát. A jaké tam máme další? Poslední z této skupinky je slovíčko build, které znamená stavět nebo postavit. Tři tvary zní build, build, build. They are building a house. They are building a house. Oni si stavějí dům. You are starting to build a house. You are starting to build a house. Tady vlastně to jsou dvě slovesa vedle sebe. Vy začínáte stavět dům, takže to první sloveso nějakým, jako jsme vyčasovali, my jsme ho dali do přítomného času prostého a potom už dáváme infinitiv, to znamená ten první tvar. Začínáte stavět dům. We built a house last year. We built our house last year. Minulý rok jsme si postavili dům. A zase trpný rod. The castle was built in the 14th century. The castle was built in the 14th century. Hrad byl postaven ve 14. století. Takže hrad byl postaven, to je zase ten trpný rod, že nevíme, kdo to dělal. A tam se dává ten třetí tvar. Was built. Podíváme se ještě na to konečné opakování. Tady vidíte znova všechna ta slovesa, takže si je můžete zase znova všechny najít. Máme tady lend, teach, brought, build, think a podobně. A ještě si projedeme jednou všechna slovíčka. První skupinka byla s tělozměnou do ought. Takže buy, bought, bought, koupit, nakoupit, bring, brought, brought, přinést, přivést, think, thought, thought, myslet, přemýšlet, fight, fought, fought, bojovat nebo hádat se, catch, caught, caught, chytat, chytit, a teach, taught, taught, vyučovat nebo učit někoho. A pozor na to, catch, caught a teach, taught mají změnu, že tam je a. A potom jsme měli druhou skupinku, kde se t měnilo na, teda pardon, d mění na d, na t, jo, tak, d se mění na t. Jo, takže to je podle abecedy. Tam máme send, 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 posílat nebo poslat, lend, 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 půjčit někomu něco, bend, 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 ohnout, ohýbat a build, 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 stavět nebo postavit. Takže to bylo všechno z této skupiny. Doufám, že vám to všechno jde, že vám to je jasné. Pokud se chcete zeptat, pište do komentářů, já vám ráda na všechno odpovím.